Srpen 1968. Přesněji 21. srpen 1968. Když lidé o den dřív 20. srpna uléhali ke spánku, netušili, jaké bude jejich probuzení. Ti, kteří pracovali v noci a měli zapnutá rádia, slyšeli kolem 2. hodiny raní neuvěřitelnou zprávu, která se jako blesk šířila po celém území tehdejší Československé socialistické republiky. 1:55. Vážení posluchači, zůstaňte u svých přijímačů. Zůstaňte, setrvejte u svých přijímačů, za malý okamžik budeme vysílat mimořádně důležitou zprávu. Vážení posluchači, vysíláme zvláštní provolání předsednictva Ústředního výboru Komunistické strany Československa. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Stalo se tak bez vědomí prezidenta republiky, předsedy Národního shromáždění, předsedy vlády i prvního tajemníka Ústředního výboru Komunistické strany Československa a těchto orgánů. V těchto hodinách zasedalo předsednictvo Ústředního výboru Komunistické strany Československa a zabývalo se přípravou 14. sjezdu strany. Předsednictvo Ústředního výboru Komunistické strany Československa vyzývá všechny občany naší republiky, aby zachovali klid a nekladli postupujícím vojskům odpor. Proto ani naše armáda, bezpečnost a lidové milice nedostali rozkaz k obraně země. Předsednictvo Ústředního výboru Komunistické strany Československa považuje tento akt za odporující nejenom zásadám vztahu mezi socialistickými státy, ale za popření základních norem mezinárodního práva. Všichni vedoucí funkcionáři státu, Komunistické strany Československa i Národní fronty zůstávají ve svých funkcích, do nichž byli jako představitelé lidu a členů svých orgánů zvoleni podle zákonů a jiných norem platných v Československé socialistické republice. Ústavními činiteli je okamžitě svoláváno zasedání Národního shromáždění a vlády republiky a předsednictvo Ústředního výboru Komunistické strany Československa svolává plénum Ústředního výboru Komunistické strany k projednání vzniklé situace. Podepsáno předsednictvo Ústředního výboru Komunistické strany Československa. V Praze na Ruzyňském letišti a na některých dalších vojenských letištích Československé armády přistávala bojová a transportní letadla sovětské armády. Po silnicích se do vnitrozemí republiky valily kolony armád Varšavské smlouvy. Do Hodonína dorazili oddíly vojsk Sovětského svazu. Vozidla se soustředila hlavně na náměstí a v přilehlých ulicích a kolona přijíždějících vozidel se táhla směrem od Holíče. Lidé chodili do práce či z práce a viděli vojáky s nezcela sebejistým pohledem. Někdo těmto mladíčkům řekl, že musí pomoci Čechoslovákům porazit kontrarevoluci. A tak nyní svými pohledy zmateně hledali, kdo na někde vystřelí. Nic takového se však nestalo.
jen zástupy civilistů, ženy s taškami, děti a množství zdvižených a hrozících pěstí. Zaparkované tanky a nákladní vozidla obklopili lidé s transparenty psanými v azbuce. Na výlohách obchodů se objevily nápisy, stejně jako na stěně okresního národního výboru na křižovatce. Nespokojení občané, ale žádné zbraně. Mnozí pamětníci vzpomínají, ti, kteří byli malí, bylo jim kolem 6 let, jak si tehdy hráli s kamarády v rybářích u studně a najednou směrem od města přijel gazík. Vystoupil z něj důstojník, v ruce měl mapu, rozhlédl se, po chvíli zase nastoupil a odjel. A tehdy právě vyběhli z domu maminky a okamžitě zahnali děti domů. Nad hlavami jim přitom přeletěl vrtulník. Jedním z rodičů se měsíc před invazí narodil malý chlapec. A protože potřeboval sunár, jezdil jeho otec téměř každý den do Holíče nakupovat do lékárny. 21. srpna, když se vracel, jej asi 4x zastavili vojáci a kontrolovali, proč a kam jede. Později vyprávěl, že v prostoru dnešní slovenské silnice a v zatáčce směrem od Holíče leželi v lese převrácené 2 tanky. Zřejmě jejich řidiči zatáčku nezvládli, anebo zaspali. Další lidé si pak vzpomínají, že zhruba naproti papírnictví nad křižovatkou zastavil tank a velitel se ptal náhodného chodce, kudá Brno. Muž se na něj podíval, odvětil, že na Brno neví, ale do prdele tudy, a máchl neurčitě rukou. V hodonínských kasárnách byl pluk uveden do stavu pohotovosti, ale bojová vozidla neopustila prostor kasáren. Do brány z Brněnské ulice byl však postaven transportér a zablokoval tak vstup. Stejně jako na jiných místech republiky byly zatírány ukazatele směru, aby byli vojáci co nejvíce dezorientováni. Po moskevských podpisech ústavních činitelů Československé socialistické republiky se však situace vracela rychle k normálu. Několik dnů ještě stály tanky a nákladní automobily sovětské armády označeny bílými pruhy na Žižkově ulici. A k vojákům chodili místní děti a samozřejmě si chtěli sáhnout na vojenskou techniku nebo potěžkat zbraň. Vojáci už nebyli v bojovém stresu a tak jim jejich zvědavost umožnili splnit. I když okupační oddíly obsadili prostor na Pánově, kde vybudovali tábor, bylo vidět občas důstojníky sovětské armády i ve městě. A jak rychle k obsazení došlo, stejně rychle se z Hodonína vojska i stáhla. Po podepsání mezinárodní dohody ČSSR a SSSR byly dislokovány sovětské útvary ve městech jako Olomouc a z malých měst velikosti Hodonína odešly. Nějaký čas zde existovala funkce neformálního poradce posádky, což byl sovětský důstojník, který se zúčastňoval například vzpomínkových akcí k osvobození Hodonína nebo vojenských přísad v kasárnách. Po čase však odešel i on. Z této události, významné pro celé Československo, zůstalo v Hodoníně několik fotografií a hořká pachuť při vzpomínkách na vojáky, kteří sem nepřišli jako jejich otcové v roce 45, kdy je lidé vítali, ale jako nezvaní hosté, na které lidé hrozili. Z této doby je zaznamenán také příklad jednoho z důstojníků Československé armády, který se účastnil bojů na východní frontě v řadách Československého armádního sboru. Tento člověk zahodil svá vyznamenání do krabice na protest proti vstupu okupačních vojsk. Snad jsme i dnes uvedli tento kus historie města bez emocí a bez předsudků. A snad se podobné vojenské zásahy od nikoho a nikdy v budoucnu naší vlasti už opakovat nebudou.